Když se řekne Elgardka, tak to pro mě znamená hrozně fajn kolektiv lidí a místo, kam se ráda vracím, i když je to škola. Vidím jako svoje přátelé, kteří jsou super a i jako mé oblíbené učitele, kteří jako mají fajn přístup, mám je ráda. Elgardka je unikátní v tom, že má skvělou atmosféru. Sama jsem tady studovala a téměř polovina naší třídy brečela, když jsme odcházeli po maturitě, že nám to končí. Takže opravdu Elgardka je v mých žilách prostě velmi hluboko zakořeněna. Spíš jsem jako obavy ze sebe, že to třeba nezvládnu, ale vlastně ty obavy potom nějak jako vymizely, protože jsem zjistil, že učitel je taky jenom člověk a že jsou vlastně hrozně fajn. Většina učitelů mi přijde, že to má přátelský přístup. My máme vedení, které podporuje a respektuje nás a proto pro nás je poměrně snadné podporovat a respektovat naše žáky. To není prostě místo, kam budou chodit 4 roky se stresem, aby jeli na výkon, ale je to místo, kde je to v klidu a i tak se vlastně jim těch vědomostí dostane. Na konci jako fakt jako vidím, že mám přehled do hloubky, že jsem schopný o různých věcech mluvit docela dost dlouho a je to něco, co mě v životě obohatilo. Specifikum té naší školy je, že je malá a všichni se známe, každý zná každého, studenty známe všechny jménem, takže třeba pro ten tělocvik je to úplně ideální. Čím lépe toho žáka znám, tak tím lépe pak dokážu odhadnout, co on v ten daný okamžik potřebuje. Postavení učitele se změnilo v tom smyslu, že dneska je to spíš pozice průvodce. Je potřeba i děti nějak zaujmout, motivovat, právě zapojit ty multimédia do výuky. Nesmí to být prostě, že učitel vykládá před tabulí 45 minut a děcka sedí s učebnicí se sešitem a jenom si píšou. To pak nikoho nebaví, nikdo neposlouchá. Samozřejmě my se snažíme být hodně flexibilní a využívat všechny moderní metody, které existují. Už od druháku si můžeme vybírat, kterým směrem bude ta naše výuka směřovat. Jestli chceme zaměřit spíš na studium jazyků, nebo máme v plánu jít studovat nějaké přírodovědní obory. V prváku mají všichni stejné předměty, kromě výtvarky a hudebky, to si každý vybere, ale ve druháku nám právě přibyla možnost zvolit si semináře. Většinou ty studenti se vybírají ty semináře podle toho, k čemu směřují u maturity, nebo případně v čem by chtěli pokračovat na vysoké škole. Já jsem si vybral anglický seminář, který mě připraví na Cambridge zkoušky a se kterým asi potom můžu udělat certifikát. A mně se taky líbí, že jsou tu výměnné pobyty, které určitě jako zlepšují komunikační schopnosti. Třeba jsem byla takhle v Maďarsku a tam jsem anglicky mluvila pořád, takže už jsem i přemýšlela v angličtině. Nad rámec obvyklých seminářů tady máme například dramaťák nebo kroužek tvůrčího psaní. V rámci dramaťáku jsme tu měli i den poezie, kde jsme si připravovali scénky ve škole. Ve tvůrčím psaní se i učíme, jak pracovat s postavou, jak vlastně psát a díky tomu si myslím, že jsem i docela dobře připravený třeba k maturitě. S kolektivem ve třídě jsem si výborně sedla. Myslím, že nám v tom dost pomohl adapťák, který vedou vlastně naši píři, což je takový program speciální na této škole. Pír je skupina studentů, kteří mají na starosti spoustu školních akcí, školní ples, hudební festival. Potom jsou třeba i nějaké jako denní akce, třeba Halloween nebo Suit Up Day. Naše škola si myslím, že to, co je na ní dobré, je ta spolupráce a ta atmosféra, a proto se nám studenti hodně často vrací a říkají nám, kde jsou. Máme přehled o tom, že se opravdu většina žáků dostává na vysokou školu. Já bych se asi po tomhle studiu chtěla věnovat něčemu humanitnímu, třeba dějinám umění. A rád bych studoval astrofyziku a nebo medicínu, ještě uvidím, jak mě dopadnou přijímačky. Pravděpodobně bych chtěla směřovat nějakým tím směrem studia jazyků, případně historie. Já si myslím, že Elgardka mě určitě připraví na vejšku, ale řekl bych, že není to jako, že mě to samo připraví. Musím se i já sám připravit. Cítím se tady většinou hrozně fajn, je to jednak daný tím, že je tady vlastně takový útulný a jednak asi i tím, že jsou tady fakt fajn lidi. Trošku mě odrazovalo, jak byla malá ta škola, ale po chvilce jsem pochopil, že to byla 100% správná volba.